you try your best, but you don't succeed. When you get what you want. Přišel k nám a posílal Valis a já jsem rád, že přišel takovej dobrý hráč místo Mahmutoviče a těším se na jeho spolupráci. Doufám, že budeme bojovat o poháry s ním a že nám nařeší. Jsem rád za to, že jsem tady, já jsem dostal tu šanci a vůbec jsem nesněl ani o tom, že by něco takového mohlo přijít v současné době. No a tak vlastně poslední rok a půl jsem byl v kontaktu s Teplicema, konkrétně s panem Šťastným, nakonec s panem Verbířem. No a po odchodu Aidena Mahmutoviče už to byla de facto hotová věc, že tady nastoupím a poperu se o tu šanci. Tak určitě bych si tady chtěl zahrát poháry a dostat se právě přes Teplice, vlastně stavit takovou přestupní adresou, třeba dál někam, abych si mohl hrát zahraničí a ukázat se světu tady v tom nejlepším světle. Asi bych si chtěl jednou zahrát za Manchester United. Bude to asi těžká cesta, trnitá, dlouhá, ale věřím, že všechno je možný. Jsem teď v Teplicích, za 5 let můžu být v Edin Džeko v Manchester City, tak já bych chtěl být United. V kabině sedím s Vachym, s kterým je velká sranda. Uvidíme, zatím se mi tady fakt líbí, je to tady super, parta skvělá. S Davidem Mlonským se známe od dorostu, on kopal s Petrem Millerem. Takže se na to těším.